před chviličkou viděli, vicemistr světa, mistr sportu a velký akrobat a velký pilot Honza Sobotka. Já tě tady vítám a všichni ti tleskali, tak teď jim k tomu něco řekni. Tak Láďo, moc krát děkuju za pozvání, moc krát děkuju za podle, jsem strašně rád, že se vám to líbilo, já jsem si to hrozně užil, doufám, že to bylo vidět a že jste si to užili se mnou. A byla to taková malá ochutnávka k tomu, že vlastně 13.6. tady Mladé Boleslavi bude opět po 2 letech jedna z nejvýznamnějších airshow v celé Evropě, Historical Airshow 2026. Já bych vás chtěl tímto pozvat na tuto událost, kdy tady v tuto sobotu uvidíte letadla, která některá zde byla naposledy za druhé světové války a některá z nich neuvidíte nikde jinde na světě v takovém počtu, například 3 Mustangy, budou tady 2 Korzáry, bude tady armáda České republiky, bude tady podsta československému letectví. Uvidíte tady tohleto krásný Súčko, který bude mít trošku delší show, tohle byla taková malá ochutnávka, nemohl jsem si vystřílet všechny náboje, takže bude tady i program pro děti, bude tady i stánek americké armády nebo ležení americké armády a zmínil bych i akrobaci kluzáku, kdy uvidíte vlastně prvního českého jednonohého akrobata, který bude se strojem ASK-21 létat akrobaci, takže to je taková zajímavost, že jsme Mladé Boleslavi v podstatě první téměř na světě, kdo vycvičí nebo vycvičil už akrobaci jednonohého akrobata Martina Freje a toho uvidíte právě také ve vystoupení jako podpora našeho projektu Nebe bez bariér. Takže jste srdečně zváni a ještě jednou děkuji za to, že jste dneska přišli a že jste tady zaplnili toto krásné místo. Dámy a pánové, Honza Sobotka, akrobat. Super! Noč muzeí. Tak a máme tady další 2 letouny z pořadu. Tento první letounek se jmenuje Trampík. Byl vyroben v roce 1978 jako první amatérský letadlo po druhé světové válce a toto zelené letadlo se jmenuje Bestiola a je to replika letounu z roku 1935 z továrny v Chocni. Továrna v Chocni, továrna pana Beneše a pana Mráze, byla založena před 91 lety a toto letadlo bylo na jaře 1935 jako první letadlo z této továrny a létalo. Létalo jako školní, to znamená, jsou tam 2 sedadla vedle sebe, 2 řízení a můžou se na něm učit lidi létat. Bylo jich vyrobeno několik set a létali v aeroklubech v České republice. To letadlo je zajímavé tím, že teď se bavím o tom zeleném letadle, abych neskočil od jednoho k druhému. To zelené letadlo, ta Bestiola, má jednu zajímavost, má skládací křídla, takže po přistání se povolejí 2 šrouby a křídla se sklopějí dozadu, jako se sklápěly na stíhačkách na letadlových lodích například. A vrátíme se k tomu Trampíkovi. Vidíte, že tady jde do průletu.